Tou věcí, která nás právě teď čeká, je křest nový třetí desky kapely Sifon Generace. No a dobrý, já bych přivítala kmotry. Kde jsou kmotři? Kmotři mají být. Kmotři se nám rozkmotři. Jirka Weber, kapelník, možná bubeník, kapely Sifon, další Sáša Pleska. A dorazit by měl... Saša je tady. Dorazit by měl Vilda, čo? Vilda je tady s náma. A už je tady? No a konečně poslední človíček, Michal Carman, rovněž v Brutusu. Tak je tady Michal? Michal. Takže teď se schyluje se k vlastnímu aktu a když se něco křtí, tak samozřejmě se patří, aby se přálo. Takže začneme tady. Popravit si Vilda, čok. Já se zeptám, Vileme, co přeješ Sifonu? No tak já samozřejmě vím, že v Plzni jsou výborní muzikanti, Sifon není výjimkou, hrajou výborně, naživo si myslím, že to je ještě dokonce lepší a přál bych jim, aby se samozřejmě splnili jejich velký sny, aby prorazili, aby se jim všechno dařilo, aby byli na správných místech se správnýma lidma, aby to prostě šlapalo, aby to byl pořádný rock and roll. Úplně stejná otázka pro Sášu Plesku. Sášo, co přeješ ty kapele? No, já jim přeju, aby vydali ještě třeba nějaké další desky, aby si ty desky taky někdo třeba koupil a třeba aby byly nějaké rádia, který ty desky budou hrát, jo? Ne teda jenom z toho samply, ale by hráli třeba i celý, to bych asi přál. No a... Nejenom kapele Sifon, ale všem ostatním českým kapelám. A já nemůžu nechat na pokoji ani Jirku Webera, ta deska je jeho dítě, takže Jirko, co tomu robátku přeješ? No, já bych tomu přál, aby se to hodně prodávalo, aby se nám to hlavně líbilo a aby jsme byli všichni v pohodě. Výborně, takže můžeme přijít. Odvírám to, pozor, odvírám to. Odpaňuju. Je pozor! No takhle to šumí, no. Šumí. Hra na házenou. Na naše zdraví. Bude se s náma něco dát. No. Až vyměníme, jedinou vyměníme baterku, mikrofonu a louče nedáme si do města. Od téhle chvíle už jenom Sifon. A dáme rokeč! Tak baby! Hej! Jak jsme na tom, slyšíte mě? Za tohle to je lepší, dobře. Tak si dáme jednu z těch známějších, jo? Tak pozor, raz, dva!
never be